Úžasný. Opravdu velice rytmický pozdrav z Kysuc, máme z toho radost. Vy, kteří jste přišli později k televizním obrazovkám, věřte, že natáčíme pesničky z kasína v této krásné, velké rovné na Slovensku. Jsme kousek od Žiliny, takže vy, kteří to máte třeba ještě tady blízko, tak přijďte za námi, třeba to ještě stihnete. Ne, dělám si legraci, pochopitelně už vysíláme ze záznamu a když se podíváte kolem sebe tou kamerou, tak zjistíte, že ten sál je do posledního místečka plný a tak to má být. Přesně tak, je úplně, úplně plný, co nás těší, že jste se přišli zabavit, porozprávat, no prostě užít si dobrou náladu. No a za chvíličku k nám přijde tu nedaleko vás Martina. Je to pravda, ale když to vezmeme oklikou, je to dáma, která by klidně mohla přijet až z Paříže. Z Francie, no já se na to zpítám. Protože je to dáma každým coulem a dokonce o Paříži i zpívá. Dámy a pánové, náš další vzácný host. Martuška Kryžanová. Dobrý večer. Ahoj Martuška. Krásny anieli z Martina. Martuška, prosím ťa, ja viem, že ty veľmi rada cestuješ. Bola si niekedy v Paríži? No, prešla som kus sveta, alebo kus Európy, ale v Paríži žiaľ som ešte nebola, ale ja verím, že sa mi to niekedy podarí. Určite, pretože to je meka módy, že áno. Však práve. No tak víš co, možná bys to mohla Martě vyzkoušet jako ta jistá manželka, když říká manželovi, hele, my musíme nutně do Paříže. A říká, prosím tě, proč? No já potřebuju nové boty, nové šaty a pochopitelně i nějaký drahokam a kabelku. On říká, neblbni, to si můžeš koupit i tady na Slovensku, ne? A ona říká, a to jsem chtěla slyšet. Chytrá to žena. Vidíš to, šikovnica, šikovná. Martuška, tak, pódium je tvoje, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, priatelia moji, ďakujem. Marta Kryžanová.